pokoj. Já to pro sebe nedělám. Já pro sebe nechci vůbec nic, ale když oni nemají žádnou zodpovědnost, nebo chceš chodit do Českého Patra pěšky? No, vidíš, já taky ne. No. Ty, Petr Boku, všem jsi tady za toho tačím spát. To prý odsává páry. To tady zvlášíš nějaký ten knoflík a odsáje to tu páru. Slyšíš mě? To by tě mohlo bavit, ne? Aniž by mě to mělo bavit. No, kdyby se to pokazilo, takže bys to mohl spravit. Jsem zvědavej, Alfiku, jestli tady v tomhletom mailentu najdu ten tvůj košík. To... Co já neslyším vlastního slova, co říkáš? Jestli jdeš venčit psa. No jak jináč? No a na co potřebuješ na dneska kočík? A my se vrátíme. Protože jsem z celé posádky přežil pouze já, pochoval jsem své kamarády. Dužno přijde. Pane Bednáriku. Sa volá Lada Kománková. Pretože ona tak radosť bola sledovať, ako nakazila nielen pána Tesaříka, ale ako nakazila nás všetkých. A za tú zdravú nákazu, ak dovolíte, ja dávam až 6,5.